Čuste lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Dneska se spolu podíváme na něco, co mi trošičku vrtá mojí bílou maskou, protože řekněme, že Roasted Franklin jede docela ve velkém a já pořád nechápu, co na tom jako lidi vidí. Každopádně je to velký trend a já se budu trendu držet díky tomu, že jste mi to vlastně poradili. Tak bych vám chtěl strašně moc poděkovat lidi za vaši podporu a zároveň upozornit, že do stovky odběratelů nám chybí asi pouhých 14 odběrů, řekněme. Takže běž prosím tě dolů, klikni na to červené tlačítko odebírat, budu za to moc rád. Hned si u toho zaškrtni aj zvoneček, protože díky tomu ti neunikne žádné nové videjko. A my už se veselé jdeme vrhnout tady na toto téma Roasted Franklin. Pohodlně se usadte, vemte si něco dobrého k jídlu a začínáme. Mé jméno je Frajer. Tak. Tady už jsem si najel, jenom prostě stačilo napsat Roast Franklin a už to tady jede pěkně ve velkým. A můžete vidět, že prostě My Dad Roast Franklin, jo, a dokonce i auto tady dali jako do dubbingu, můžete vidět, že prostě fakt jako proč, co je tohle za trend? Jestli někdo chápe tady toto, tak mi to prosím napište do komentářů, budu za to moc rád, protože já to osobně nechápu, jako směju se těm videím, protože je to fakt hustý. A když znáte vlastně v češtině, co tam vlastně říkají, tak je to úplně super, ale v té angličtině, musí se fakt angličtině uznat, že je tam víc toho vtipu než v češtině samozřejmě, ale záleží, jak už si to přelouskáte, protože co si budeme, zas čeština oproti angličtině je mnohem kouzelnější jazyk, jo, takže a to mi nikdo nevezme. A jako tady je toho fakt jako hodně, jo, já můžu je takhle krásně do aleluja, jo. A je tady toho fakt jako celkem fakt hodně. To, co si budem. To je prostě... Ten člověk je všude normálně. Ten člověk je fakt všude. To není možné, Joker, jasně. Joker, no tak. Dobře. Víme dobře, co to je za postavu. Víme to moc dobře, všichni jako jo. Stáhnout prostě skin na Trevora a... Ale tak jako dobré. Hej, já se vsadím. Dobře. Auto ho reklo, dokonce už aj kolo ho reklo, takže já si myslím, že tady bude všechno. Dokonce tam budu možná aj já jako frajer, že jsem ho rostl, bez tak. Někde tam prostě budu. Já když pojedu, jo, když tam byl aj SpongeBob, teďka jsem viděl, tak tam budu určitě někde já, kdybych to možná našel, tak se vsadím, že to tam někde bude, dokonce i Black Hole ho rektla, no tak to mě po. Jo, takže vidíte, že prostě fakt toho je hodně a nechápu, co to je, to má prostě tisíce a tisíce zhlédnutí, pane bože. Jako proč? Co to je za trend, vysvětlí mi to někdo? Prosím? Já fakt nevím lidi, co se děje. Ale kdykoliv vezmu prostě telefon do ruky a zapnu YouTube, je tam tohle. Proč? Vysvětlete mi to. Prosím. Já ani nevím, proč mě to rozčiluje, upřímně. Já vůbec nevím, proč mě to rozčiluje. Ale já vím. Mám svoje, myslím na to, už jak se na vás dívám, jak se tváříte, tak... Jo, já vím, video mělo být včera. Jo, vy vidíte tady datum, že to prostě točím dneska. Ale jde o to, že při zpracování videa došlo k menší chybě, a to v audiu, nečekaně. A ještě jsem si musel vyřídit záležitosti někde víc jak 20 km od mého domu. A když jsem se vrátil domů, tak jsem upřímný člověk, už se mi to nechtělo zpracovávat, a než aby to video prostě vyšlo někdy o půlnoci, kdy vím, že by to stejně zhledli max 3 lidi, tak jsem si řekl, že to celé přetočím znova, odznova pěkně a natvrdo. Takže tak, no. Vím, moje chybička, stalo se, ale s tím je taky spojena jedna velice důležitá informace, lidi. Víte, jak jsme mluvili o tom různém rozvrhu, že by to teda mělo být tak, potom tak, potom tak, tak nakonec jsem se rozhodl, že víkendy budou sloužit na to, abych se připravoval na YouTube, aby přes týden mohli vycházet videa, tak to budu točit vždycky o víkendu, ale přes týden, kdy budou vycházet ta videa, tak já se budu věnovat svojí škole, protože znovu opakuju, já letos maturuji, jestli teda vůbec, takže se potřebuju taky už trošičku, víte, jak připravovat na ty maturity, které už předem vím, že nedám, ale tak
chápeme se, nějaká příprava bejt prostě musí, jo. Takže jenom takhle, děkuji za pochopení a ať víte následující plán. A můžu vám říct jedno, buď to budou videa vycházet pondělí, středa, pátek, anebo jenom úterý a čtvrtek. Nechám to na vás, dole v komentářích se mi k tomu můžete vyjádřit. A někdy by víceméně mohly být i nějaké streamečky, takže uvidíme, jak to bude s internetem. Při nejhorším bych dělal streamečky hlavně na Instagramu, ale to bych vám dal vždycky pozvánku tady na YouTube, abyste věděli, takže něco kolem půl minutky, minutky, videjko, že prostě hele, dneska budeme streamovat v tolik večer, stav se, jo, jasně. Což mi samozřejmě připomíná, nezapomeňte mě sledovat i na mém Instagramu Fred2020. A budeme tam. Budeme tam, přejmenovat mi to nešlo, takže nám tam prostě zůstane symbolická 20. Bohužel. Takže jo lidi, já děkuji moc, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, pokud se zde nový, nějaký hezký komentík dole, včetně toho vyjádření. A my se uvidíme v dalším videu někdy přes týden. Takže děkuji moc. Mějte se a ve zdraví zatím. Čus.